Je krásné nedělní ráno a my jsme si přivstali, abychom vás vzali na jednu výjimečnou akci. Tentokrát to ale nebude žiadna modná prehliadka ani koktejl party, ale stretnutie šteniatok, z ktorých sa stanú vodiaci psi. Musíme vás ale upozorniť, že následující záběry sú extrémne roztomilé. Vítám, nacházíte se ve středisku výcviku vodících psů pro nevědomé v Praze Jinonicích a zrovna dnes v neděli tady probíhá sraz štěňat, který my pořádáme vždycky jednou za měsíc pro naše vychovatele štěňat budoucích vodících psů. A ako probíhá taky sraz štěňat? Tak postupně se nám sem sejdou všechna štěňátka, tady vidíte Cecilku, to je jedna z našich nejmladších studentek. Je pěkně rozdivočelá, je to miminko, takže na 9. hodinu přijíždějí nejmladší štěňata, na 10. starší, na 11. hodinu nejstarší. Mezi tím přijede ještě veterinář z kliniky Jagi, který zkontroluje, au Cecilko, zkontroluje zdravotní stav všech štěňátek. A mezi tím naši instruktoři cvičí se štěňaty tady na trávníku a učí vychovatele, jak se štěňaty zacházet, jaký cviky mají naučit, jak postupovat a tak dále. Ako to funguje, keď sa niekto rozhodne vychovávať takéto šteniatko? Tak přihlásí se nám, může to být kdokoliv, nemusí mít žádné kinologické zkušenosti, zaškolíme si ho sami, přihlásí se do našeho programu, položíme mu pár otázek, co se týče podmínek, které může našemu štěněti poskytnout. Důležité je, aby štěně vyrůstalo v bytě, aby s ním ten člověk mohl trávit většinu času, nejde odejít ráno do zaměstnání, nechat štěně samotné doma, je potřeba se mu věnovat. Jsou to rodiny vícegenerační, maminky na mateřských dovolených, studenti, kteří si berou štěně sebou do školy, nebo lidé, kteří si můžou vzít štěně sebou do práce a pak jenom čekají, až na ně přijde řada a přijdou si pro takovýhle miminko. My našim vychovatelům poskytujeme jednak veškeré informace, které k tomu potřebují, takže štěně si může vzít někdo, kdo nikdy pejska neměl a rád by si to vyzkoušel a rád by tím prokázal dobrou službu někomu nevidomému. Poskytujeme jim krmivo pro naše štěňátko, hradíme veterinární péči a ještě každý měsíc od nás dostávají 1000 korun. Takový alimenty na různé výdaje okolo. V jednom roce přichází loučení, je potřeba, aby každý, kdo se k nám přihlásí, věděl, že to nedělá ani pro sebe, ani pro pejska, ale pro někoho nevidomého, že to štěňátko je naše, že ho v roce bude muset odevzdat. V roce štěně přichází k nám tady do naší internátní školy, kde stráví 6 až 8 měsíců speciálního každodenního výcviku, kde se učí všechny dovednosti vodícího psa. Prezraďte nám, kolko stojí taky výcvik takovéto psíka? Celkový výcvik od narození až do předání klientovi u nás vyjde na 220 tisíc bez DPH. Pomůcku hradí úřady práce, vodící pes je kompenzační pomůcka. 10% by měl doplácet klient, ale těch 10% Cecilko. 10% doplácíme ze sponzorských darů. Povězte nám, jak vypadá předvýchova takového štěňátka? Tak předvýchova vlastně začíná od té doby, kdy vlastně vybereme štěňátko, buď to z vlastního odchovu, anebo teda když nemáme, tak to kupováváme, jako třeba tadyhle Cecilku. Ta je už z vyzkoušené chovatelské stanice, kde už jsme pejsky kupovali. Tak tam nakoupíme štěňátko a tak kolem 2 měsíců vlastně ho dovezeme sem a už pro něj máme vybraného nějakého dobrovolníka. No a vlastně ho musí na začátku naučit základy, tak jako každýho pejska, ještě Cecilko, jako je samozřejmě zvládnout tu hygienu, zvládnout já bych věděl, jak se jmenuje, že jo, přišel na to jméno a tak dále. A pak už toho pejska vlastně berou všude sebou, aby on poznal všechny ruchy města a má na sobě vlastně tuhle tu košilku, že jo, aby byl vlastně označen, že ten pejsek je jasně jako v té předvýchově, bude z něj budoucí vodící pejsek. Každých 5 týdnů vlastně sem chodí na ty srazy, kde kontrolujeme nebo se snažíme kontrolovat a případně jim poradit, jak s tím pejskem dál. Nejdřív jsem dostala k narozeninám takové tričko od Združení výcviku vodících psů a mamince se strašně líbilo, tak si to dohledávala dál a viděli jsme, že bychom si mohli takhle vzít štěňátko na rok na předvýchovu, tak jsme se nakonec rozhodli, že do toho půjdeme. Prezraďte nám, kolko vodiacích psíkov jste už vycvičil? Ano, tak celkem asi tak 30. Aký je teda ten život s tím psem? Výborný. Lepšího kamaráda nenajdete.
Toto je prvý vodící pes, kterého máte v rodině? Ano, to je náš první vodící pes. A představíš nám ho? To je Caroline a její 6 měsíců. Jsi připravený na to, že se s ním budete muset aj rozloučit? Nejsem, ale já na to nechci myslet, že se to psa vůbec jako budu muset někdy zbavit. Můžete ho například aj rozmazlovat, alebo nemůžete? No, neměli bychom. Máme zde pro vás kalendář, který nafotila štěňátka pocházející ze střediska výcviku vodících psů sjednocené organizace nevidomých a slabozrakých České republiky. Všetky tyto štěňátka, které jsou v tomto kalendári, splňají jako pohybové, tak i zdravotné vlastnosti a samozřejmě povahové a do 2 rokov se z nich stanou vodící psy. Koupit tohoto kalendáře pomůžete dobré věci a výtěžek půjde na výcvik vodících psů. No a potom budou tyto psíkovia nevidomým lidem nahrazovat oči. Zakoupit ho můžete přímo tady v Jinonicích ve středisku výcviku vodících psů anebo na webových stránkách www.vodicipsy.cz. A okrem kalendára si můžete na podporu výcviku vodiacích psíkov zakoupit aj například takéto krásné tričko alebo plyšového psa, pokiaľ nemůžete mať živého. Sami jste se mohli přesvědčit, že tady ve středisku výcviku vodících psů je o pejsky opravdu dobře postaráno a je to radost tu být. Takže ak by ste chceli mať doma takéhoto krásneho psíka ako Cecilka, tak sa môžete prísť pozrieť napríklad na Deň otvorených dverí, ktorý se koná ve čtvrtek 24. října od 10 do 6 hodin tady v Praze v Jinonicích. Určite sa přijďte podívať.